Věřím a chci být Bohu blíž, aneb křesťan v pohybu. Před chvílí jsme zpívali píseň Chci jít za tebou. Je to takové oblíbené téma nás křesťanů. Často o tom zpíváme, často o tom kážeme, často o tom mluvíme, přemýšlíme, toužíme být Bohu blíž. Když si tak představíme, co to asi tak znamená, tak si řekneme, no tak chceme být čistší, chceme být moudřejší, chceme lépe rozpoznávat Boží vůli, chceme mít lepší charakter a tak dále a tak dále. Nějak rozpoznáváme, že naše uvěření v Ježíše Krista a v jeho spásu je pouze začátkem, startovní čárou, odkud začíná pohyb. Pohyb, kterému můžeme říkat posvěcení. Větší a větší svatost. Je to velké téma a věřím, že tuto naši touhu máme upřímnou. Věřím tomu, že když to zpíváme, chci jít za tebou, tak to myslíme vážně, i když už pochybuji o tom, že víme, co to vlastně znamená a co to bude jednou v budoucnosti obnášet. Když totiž dojde na lámání chleba, tak se ukáže, že bychom byli rádi, kdybychom se na té cestě mohli pohybovat bez pohybu. Tedy něco, jako když Cimmermanova výprava k severnímu pólu driftuje na té ledové kře. To je cestování. Sedí, klábosí a přitom se stále blíží ke svému cíli, aniž by se cokoliv hýbalo a oni se museli nějak hýbat. Takové cestování by se nám líbilo. Sedneme si a budeme čekat, až nás to nějak jako dodriftuje směrem k Bohu. Takže mluvíme o změně, zpíváme o změně, o růstu a přesto to nechceme. Vlastně, když potom dojde na lámání chleba, tak chceme zůstat stejní a nechceme se moc hýbat a měnit. A to jak ve fyzickém pohybu, tak v tom pohybu duchovním. List Židům tady v tomto momentu začíná nás lidi oslovovat. Tady nás uchopí, protože ví, že takový jsme, k tomu máme tendenci. Jak si reaguje na tu naši vnitřní touhu, že to chceme, že se chceme pohnout, že chceme být blíž Bohu. To tady v sobě máme. A tedy list Židům, jak si se tady toho chytne, dobrý, když to tam napíšu, můžeš být blíž Bohu, tak s lidmi to zarezonuje, protože to chtějí. No a teďka nás ten dopis, ten text nás vede dál. Říká nám tak, vstaň a něco dělej. Udělej nějaký pohyb. Těchto pohybů je tam mnoho. Zastavíme se u čtyřech textů. A předtím, než si... Tak, máme tady čtyři texty, postupně si je rozebereme, ale předtím, než budeme číst první, dovolte mi ještě modlitbu. Hospodine, Pane náš, děkujeme za tvé slovo, ve kterém nacházíme moudrost, které se snaží protlačit do naší mysli a do našeho života, do našeho srdce, které chce změnit naše uvažování i naše chování. Prosím, Pane, za to, aby i z dnešního dne, z dnešního kázání z tvého slova mohla být naše víra povzbuzena, posílena, abychom odcházeli s vírou, která je vidět a nejenom slyšet. Prosím, Pane, za to. Amen. Kdo máte Bible, můžete si otevřít Židům 4. kapitolu od 1. verše, kde čteme následující. Střesme se, aby o někom z vás neplatilo, že v čase, dokud zaslíbení trvá, promeškal vstup do Božího odpočinutí. I nám se přece dostalo zaslíbení jako těm na poušti, ale zvěst, kterou slyšeli, jim neprospěla, když ji vírou nepřijali. Neboť, jak bylo řečeno, neboť do odpočinutí vcházíme jen my, kdo jsme uvěřili. Jak bylo řečeno, přísahal jsem ve svém hněvu, do mého odpočinutí nevejdou. Potom přeskočím pár veršů a 11. verš. A tak usilujme, abychom vešli do tohoto odpočinku a nikdo pro neposlušnost nepadl jako ti na poušti. Text se tu vrací do starého zákona, k příběhu o Izraelcích, kteří putují pouští z Egypta do zaslíbené země. Ten vstup do zaslíbené země, zaslíbená země jako taková, je tady definována tím pojmem Boží odpočinutí, odpočinutí z cesty, cíl nějaké cesty, jejich putování. Četli jsme část toho příběhu během písní. Bára ho tady četla.
Je to příběh, který se odehrál ve chvíli, kdy ty Izraelci už byli před branami zaslíbené země a kvůli strachu se rozhodují, že do ní nevejdou, že tam nebudou bojovat a že radši počkají. Na to Bůh reaguje tak, že je nechává, jak jsme četli, všechny pomřít na poušti a teprve za 40 let se tam mohou dostat. Autor listu Židům se od tohoto příběhu odráží, interpretuje ho a říká, důvod, proč nevstoupili, byla nevíra. Nevěřili Bohu, nedůvěřovali Bohu, že se o ně postará i v tváří tvář těm nepřátelům. A tak se proti němu vzbouřili a neposlechli. Tedy ta neposlušnost byla podmíněna tím, že nevěřili. A tedy to hlavní, co byl problém jejich, bylo, že nedůvěřovali Bohu. Když bychom si teďka představili Izraelce na tom celém jejich putování pouští, tak ona jim ta víra moc nešla. A jakoby to Pán Bůh učil, jakoby jim říkal, tak, dobře, nebudete mít vodu, co uděláte? Budete reptat, dobře, dám vám vodu, co uděláte? Budete reptat, že máte jídlo. Jo, takhle pořád se je snažil naučit, že vždycky, když mají nějakou potřebu, když jim něco nejde, tak k němu mají volat, ne reptat, ale volat, a on jim to dá. A tak je učil důvěře. Pomalu, po malých kručcích je učil důvěře. A vždycky, oni, většinou jim to moc nešlo, ale on vždycky Pán Bůh řekl, dobrý, v pohodě, začneme znova. V tom příběhu, který četla Bára, a v tom příběhu, na který odkazuje tady tento text, je to konečná. Pán Bůh dal poslední zkoušku, poslední možnost, jako by to předtím byly jenom malé písemky v průběhu roku a toto byla závěrečná zkouška státní, kterou prostě buď to projdou, nebo neprojdou a dokonce už nemají žádnou druhou šanci. A oni neprošli. Zjistili, že se vlastně nenaučili věřit Bohu. I když přesto celou dobu věřili, že Bůh existuje a že je vodí a že jim dává dobré věci, přesto nakonec, když došlo na lámání chleba, zjistili, že nedůvěřují Bohu. To propojení s tím mezním starým zákonem a tím novým zákonem dělá autor v této větě. I nám se přece dostalo zaslíbení jako těm na poušti. I nám se dostalo zaslíbení jako těm na poušti. Těm na poušti se dostalo zaslíbení, že dobíjí zaslíbenou zemi. Nám se dostalo zaslíbení, že díky Ježíši Kristu nám budou odpuštěny hříchy a tak dále, spoustu dalších božích zaslíbení. Ty zaslíbení máme a v tom jsme na stejné pozici. Máme jakýsi balík zaslíbení, který máme věřit a máme prokázat ve svém životě, že tomu opravdu věříme. Oni ve zkoušce prokázali, že Bohu nevěří. Co my? Slíbil jsem, že to bude o pohybu. A tak každý ten text, to byl takový úvod trošku pozadí k tomu textu, každý ten text si rozebereme na základě tří takových oblastí. Abychom mohli definovat pohyb, tak musíme mít místo, odkud se pohybuje, nějaký způsob, jakým se pohybuje, nebo směr, kterým se pohybuje, a nakonec kam, tedy ten směr je tady. Takže odkud, jak a kam. To jsou věci, které se vždycky pokusíme vytáhnout z toho příběhu, z toho textu, abychom si dokázali říct, tak mám tady nějaký pohyb, který mám udělat jako křesťan, jak ten pohyb má vypadat, odkud, jak a kam se mám pohybovat. V tomto prvním, v tom odkud, máme tři pojmy, které se tam vyskytují. První pojem, poušť, zaslíbení a vstup. Jedná se o pohyb, kde se nacházíme nejdřív na nějakém místě pouště, na nějakém místě naší životní cesty, kde máme nějaké boží zaslíbení. Bůh nám něco zaslíbil. Takže jsme na nějakém místě, máme nějaké boží zaslíbení a důležitý je ten vstup. To je ta zkouška, to jsou otevřené dveře, které Pán Bůh říká, tak teďka můžeš vejít. Tedy je to nějaká životní příležitost, ve které já se teďka zrovna v tuto chvíli nacházím. A ten pohyb, který tady Pán Bůh po mně chce, je, abych prošel vírou tady těmito dveřmi. A prokázal tak, že moje víra je živá. Mám za to, že každého z nás těchto zkoušek čeká hodně, a kladu si otazník, jestli je nějaká z nich, která může být tou poslední. Dovedu si představit, že nás Pán Bůh občas zkouší. Tak budeš mi věřit, nebudeš, jako ti Izraelci na poušti? Můžeme dojít do momentu, kdy už Pán Bůh řekne, tak prohrál jsi, už mi nevěříš. Každého z nás taková zkouška čeká. Když jenom projdeme Bibli, tak vzpomněte si na Abraháma, který stojí před rozhodnutím obětovat syna nebo neobětovat syna. A nebo Petr, který stojí
u ohně a ohřívá se a je před ním zkouška, budu zapírat Ježíše anebo prokážu víru v Ježíše. A já ve svém životě se můžu dostat do situace, kdy budu stát před rozhodnutím, jestli se chovat podle božích pravidel, anebo sám sebe znevýhodnit. Když stojím na křižovatce a rozhoduju se, jestli budu mít větší strach z Boha, anebo z druhých lidí. Jestli budu věřit Bohu, i když že mě miluje, i když to nevidím. I když budu mít pocit, že se na mě vykašlal. Za to, že se dostáváme do podobných situací, Pán Bůh nás dostává do podobných situací, kde musíme ukázat, jestli naše víra opravdu má nějaký reálný dopad do našeho života. A to je ten způsob, jakým způsobem člověk se pohne v této oblasti. Způsob je, že udělá nějaký krok víry. V reálném životě je to nějaké rozhodnutí, které udělám. Jdu tady, řeknu tohle. To je můj čin víry. Důvěry v Boha. A všechno to směřuje k božímu odpočinutí, které je v tuto chvíli symbolicky synonymem nebe. Moje cesta do nebe tedy vede skrz pohyb, který musím dokázat, že má víra a důvěra v Boha je opravdová. A nestačí říct jenom vyznání víry. Vstoupit do božího odpočinku. První pohyb. Všimněte si těch Izraelců. Měli možnost se pohnout, ale oni se nepohnuli. A tak zůstali dlouhou dobu na jednom místě. Přestali se pohybovat. Druhý text. Posuneme se dál o pár veršů do 4. kapitoly 16. verše, kde čteme: přistupme tedy směle k trůnu milosti, abychom došli milosrdenství a nalezli milost a pomoc v pravý čas. Zase tu máme pohyb. Máme tu pohyb, který je vyjádřen slovem přistupme. Tam to byl pohyb, kdy máme někam vejít. Tady to je pohyb, kdy máme někam přistoupit. K něčemu přistoupit. Odkud kam tedy přistupujeme? Vycházíme z místa, kde všechno zvládáme sami. Tady to v tom textu není, ale ono to potom z toho vyplyne, takže musíte mi chvilku věřit, že to dává nějaký smysl. To místo, odkud se vycházíme v tomto textu, je místo, kde zvládám život sám. Nepotřebuji milost, odpuštění hříchu, a nepotřebuji pomoc zvládat vlastní život. Já totiž zvládám být jakž takž slušným křesťanem, respektive slušným křesťanem, tedy člověkem obecně. Daří se mi v práci, tak jakž takž se mi daří ve vztazích, už mám nějaké zkušenosti se světem a s Pánem Bohem, a ve skutečnosti už Pána Boha nepotřebuji. Já bych to tak nikdy neřekl. Ale ono se to ukáže. Ukáže se to na tom, že nepotřebuji ráno úpěnlivě volat k Pánu Bohu, aby mi pomohl, aby mě provedl celým dnem, ochraňoval mě od pokušení a dal mi sílu zvládnout vztahy, které mám před sebou a situace, které mám před sebou. Jakmile k tomu nemám potřebu, tak to znamená, že mám pocit, že zvládám. Že nepotřebuji volat k Pánu Bohu, nepotřebuji se modlit. Nepotřebují vyznávat své hříchy tak úplně, protože jich za stolik nedělám. Je to stav člověka, kdy tak nějak zvládá, i jako věřící. Pohyb má dvě takové části. V tuto chvíli se musí něco zlomit, musím si uvědomit, nebo se mi musí přestat dařit, abych začal intenzivně cítit potřebu boží pomoci a boží milosti. Možná budu muset udělat nějaký hřích, kterým mě samotného vyděsí, abych si uvědomil, jak potřebuji boží milost. To je první krok. A ten druhý mě vyzývá, abych směle a s důvěrou, a to už se dostáváme k tomu textu, který tady máte před sebou, abych směle a s důvěrou přistoupil. Kam? Přistupujeme k trůnu milosti a pomoci. K místu, kde dávám najevo svou pokoru, že nezvládám život, že nezvládám vztahy, že nezvládám své vlastní emoce, že nezvládám, hřeším, mám nějakou slabost a uvědomuji si to a nemám strach to sám před sebou a před Pánem Bohem přiznat.
Tuto svou zranitelnost a slabost smím nebo můžu projevit pouze ve chvíli, kdy věřím v soucitného Boha. Tady už se dostáváme k jednomu kázání, které jsem před nějakou dobou měl. Dokonce už tento text jsme četli a mluvili o něm, respektive o pár textech, o pár verších předchozích. Přistupme tedy, máme tady slovo tedy, tedy se nám to odkazuje k nějakým předchozím veršům, které mluví o tom, že Ježíš byl úplným člověkem, který prošel všemi pokušeními jako my, vzpomínáte? 100% člověk, všechna pokušení jako my, až na to, že nezhřešil. Proto mi rozumí, proto rozumí mé bolesti a rozumí mým hříchům a já se nemusím vůbec stydět před něj přijít a říct, já jsem úplně na dně. Já tohle z toho naprosto nezvládám. Ježíš, který mě zve k trůnu milosti, trůnu pomoci. A je to projev mé víry, když takto k němu přistupuji. A ještě taková poznámka bokem. A tento pohyb, tento druhý pohyb, je důležitý především pro mladé, dospělé křesťany. Představte si, že bychom si rozdělili vývoj křesťana, takový jako duchovní vývoj, na tři takové oblasti. Máme tu první fázi, kdy člověk uvěří, a pak máme fázi, kdy už je věřící, a pak máme fázi, kdy je to zkušený křesťan. Pojďme se podívat na toto téma, přicházení k trůnu milosti a pomoci, v tom prvním vývojovém období v úzovkách křesťana. To je základ. Že? To, co mě láká na Kristu, to, proč vůbec uvěřím, je, protože si uvědomím vlastní hřích, že potřebuju Boží milost a Boží pomoc. Na začátku je to tedy to základní, na čem stavím. Potom však v průběhu času začnu zvládat. Začnu zvládat svůj křesťanský život, tak nějak jako už v tom umím chodit. A najednou vlastně začnu zjišťovat, že už nepotřebuji kleknout na kolena a prosit Pána Boha o milost. A prosit o pomoc, protože tak jakž tak nějak zvládám. Teprve starý, zralý křesťan, nemusí být tak starý, ale zralý křesťan, zná velmi dobře sám sebe a ví, že potřebuje Boží milost. A ví, že potřebuje Boží pomoc. A tak je to jedno z jeho hlavních témat, že Bůh mi dává sílu na každý den. To je něco, čemu mladý člověk, mladý křesťan moc nerozumí. Protože on má pocit, a možná to taky je, že tu sílu vlastní má. Především tedy pro křesťany v druhé kategorii platí tento pohyb. Přistupte směle k trůnu milosti a pomoci. Další pohyb. Můžete se protáhnout trošku ramena. Uděláme pohyb. Byste nespali. Takže třetí pohyb. Běžet za Ježíšem. Židům 12. kapitola od prvního verše. Čteme. Proto i my, obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž, nedbaje na potupu, proto usedl po pravici Božího trůnu. Myslete na to všechno, co on musel snést od hříšníků, abyste neochabovali a neklesali na duchu. Tady máme úplný pohyb, běh. Křesťanský život přirovnán k běhu na dlouhou trať. Nevím, jestli jste někdy někdo běželi více jak 2 kilometry, třeba půl maraton nebo dokonce celý maraton. Nevím, kdo máte zkušenosti s dlouhým během, ale vypadá to asi následovně, teda co jsem se dočetl. Nejdřív to člověka baví, má z toho radost, z toho pohybu, jak hezky zlehka se mu běží. Pak přijdou krize, kdy nemůže dýchat, pálí ho stehna. Jo, a přitom ví, že se může kdykoliv zastavit a sednout si, a najednou by mu hnedka bylo lépe. A tady toto pokušení tam stále je, když ho chvilku překoná, tak pak se mu zase běží chvilku lehce. Prý to tak funguje. A křesťanský život je tady v tom nějak podobný. Možná, že chodil autor listu Židům běhat a tady tuto svoji zkušenost předal, jak si vtiskl do tohoto textu. V tomto pohybu se pohybujeme z místa, které je definováno zase následujícími pojmy, přítěž, hřích a radost. Všimněte si. Obklopení takým zástupem svědků, odhoďme všechnu přítěž i hřích, vytrhejme v běhu, jak je nám uloženo, a potom Ježíše, místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž. Takže
tři pojmy. Přítěž, hřích, radost. Přítěž. Jsou to všechno věci, které nám nějakým způsobem brání jít za Bohem. Něco jako kdybychom se snažili běžet a měli svázané nohy, anebo velkou železnou kouli přidělanou ke kotníku. To se blbě běží. Stejně blbě se běží s přítěží, kterou může být náš majetek, nějaký velmi blízký vztah k člověku, nebo k nějakému předmětu, nebo k alkoholu. Může to být nějaký náš nevyřešený komplex, neschopnost odpustit, neschopnost pustit si druhé lidi k tělu. Nejrůznější možné věci a slabosti a věci, které v určitou fázi našeho života nám začnou neskutečně blokovat to, abychom se přiblížili blíž k Pánu. Pak jsou tu hříchy, zase další velká kategorie, nebudu rozvádět. A nakonec je tu radost. A Ježíš jako náš vzor, tak jak je tady popsán ten text, Ježíš jako náš vzor, který se vzdává radosti, kterou má na dosah ruky. To místo, ze kterého se tady pohybujeme, je místo, kde stačí takhle zhrnout radost do klína. Natáhnout ruku a udělat si rychle radost. To je místo, ze kterého se tady pohybujeme. Jakým způsobem? Způsob je vytrvalý běh s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od začátku až do konce. Se zástupem lidí, kteří mě motivují a kteří říkají, ještě chvilku vydrž, za chvilku tě přestane bolet a pálit stehna a budeš zase moc běžet zlehka. Jenom to chvilku vydrž, my tě budeme povzbuzovat. A kam? K radosti. Je to jeden z velmi krásných a velmi vtipných momentů listu Židům, kdy Ježíš, který je tady naším předběžcem, tím, kdo první běží, opouští radost pro radost. Opouští radost, kterou má na dosah ruky a to, co ho táhne skrz kříž, to, co ho táhne k utrpení, je opět radost. Je to lepší radost. Je to radost druhé kategorie. Radost z nebe plného spasených lidí, radost z věčného společenství s nimi, radost z toho, že může být hrdý na Božím trůnu. To kvalitativní rozdíl mezi první a druhou radostí. První je ta, po které stačí sáhnout a kterou nám ďábel nabízí jako pokušení. Ta druhá je výsledkem těžké dřiny a služby. Když tedy nevěřící lidé okolo nás řeknou, mým životním krédem je mít radost, užívat života plnými doušky, co nejvíce radosti, tak já řeknu amen, to je přesně kristovské. Ježíš Kristus, to všechno, co ho táhlo dopředu, bylo to, že bude mít radost. Pak už se nám to ale rozchází v tom, jako jak tu radost chápeme, jak si ji bereme a jak ji chápeme. Naše radost a Ježíšova radost je vázána na Boží blízkost. Bez toho je radost laciná. Je tu tedy pohyb od radosti k lepší radosti. Poslední pohyb. Ještě vydržíte chvilku? Můžete se zase protáhnout hlavu trošku? Máme nějaký pohyb tady. Židům 13. kapitola 12. verš. Proto také Ježíš trpěl venku za branou, aby posvětil lid svou s vlastní krví. Výjdeme tedy spolu s ním za hradby, nesouce jeho potupu, vždyť zde nemáme trvalý domov, nýbrž vyhlížíme město, které přijde. Výjdeme za hradby. To je poslední pohyb, který jsem dneska vybral. Je to pohyb od tohoto světa. Je to obraz města, společenství, lidí, víc či méně vyspělé civilizace. A Ježíš jako ten, který je tady z této společnosti vyhnán. Běž pryč, umři si tam někde za městem. Jeho cesta k Bohu byla cesta pryč od lidí. Pryč ze společnosti, která ho vyhodila, která řvala ukřižuj. I pro nás je cesta k Bohu často cestou pryč ze společnosti. Ano, vím, v Biblii máme takové dvojí důrazy, máme důraz na to, že máme být součástí této společnosti, abychom byli užiteční, ukazovali na Boha, ale zároveň máme být jiní. Máme být trochu jejich černým svědomím a ďáblovi se nebude líbit naše práce. A tak ten způsob pohybu, kterým se hýbeme pryč
je, když snášíme stud za to, že jsme jiní, že nezapadáme, že se s námi nedá moc bavit, protože mluvíme o nějakém Ježíši. Takovýto stud je prostě nedílnou součástí našeho křesťanského života. A děláme to proto, že čekáme, že tam venku, mimo tuto naši společnost, vyhlížíme společnost, která bude fungovat. Vyhlížíme nebe, do kterého zapadnou všichni, kdo do něho budou patřit. A už nebudou vyvrženi ven. Je to pohyb pryč od pokušení tohoto světa. Čtyři pohyby. Když si je všechny čtyři shrneme, tak to můžeme udělat následovně. Můžeme si všimnout, že všechny kam ty kolečka, ta druhá kolečka, jsou nám velmi vzdálena. Všechny se točí okolo pojmu nebe. Tedy ten náš pohyb, ke kterému tady dneska, o kterém dneska mluvím, nebudeme mít jen tak z krku. Nemůžu se ráno posunout pryč ze společnosti a odfajfkovat si to a říkat si dobrý další den, už to nemusím dělat. Ne, je to pohyb, který musím dělat neustále, protože to je pohyb, který nikdy nebude hotový, dokud nebudu v nebi. To je první takové pozorování všech těch pohybů v listu Židů. Jsou to pohyby, které tady nám zaberou celý život. Klíčové je pro nás zůstat v té šipičce, v tom procesu změny. Nezůstat v tom prvním kolečku a nemůžeme dosáhnout ani toho dalšího kolečka. Tedy to jediné, co máme, je šipička a doufání v kolečko druhé. Druhé pozorování. Všimněte si, že tu nejde o žádné pohyby, které by se daly naučit. Nejsou tu žádné rituály, které bychom mohli dělat. Neřekl jsem vám, váš hlavní pohyb je číst Bibli, druhý hlavní pohyb je modlit se, třetí hlavní pohyb je sloužit někomu. To, jo? Nemluvím tady o těchto pohybech. Tady jsou pohyby, které jsou velmi těžko uchopitelné. Co pro mě znamená pohybovat se nebo následovat Ježíše ven za hradby? No pro Laďu to bude znamenat něco, pro mě to bude znamenat něco pro jiného, pro Lenku to taky bude znamenat něco jiného. A to já vám neřeknu. My čekáme v životě výzvy a příležitosti, jak jsem o tom mluvil v prvním bodu, kdy prokážeme, že naše víra je živá. A o to jde. O živou víru, která se projevuje. Ne o 4-5 pravidel, které dodržuji, abych se dostal do nebe. A další dvě kázání, která ještě budu mít na téma listu Židům, budou právě o tomto. O víře, i když to bolí, a o otázce, jestli budu věřit ještě za 10 let. Protože můžu zůstat křesťanem, můžu se dál považovat za křesťana, a přesto nemusím prokazovat svoji vlastní víru. A to třetí, čeho si my můžeme všimnout, je, že ve všech těchto pohybech hraje centrální roli Ježíš Kristus. Všude byl. Ve všech těch pohybech šlo především o něj. V tom prvním pohybu on je zdrojem dobré zprávy, které věřím. V tom druhém pohybu, díky tomu, že žil na tomto světě a rozumí mým bolestem a mým slabostem a pokušením, tak se nemusím sám za sebe před Bohem stydět a smím směle přistoupit pro pomoc. Je to tedy díky němu, já můžu dělat ten druhý pohyb. Díky němu mohu dělat ten třetí pohyb, protože on běží přede mnou. A když se cítím vyloučen od ostatních lidí, když se cítím jiný a nezapadající, tak o to více jsem sjednocen s Kristem a nacházím Krista, který je za hradbou a který nesl vyloučení od lidí. Ve všech těchto čtyřech pohybech se ve skutečnosti setkáváme s Ježíšem Kristem. A tedy s Bohem. A tedy jsou to pohyby směrem k němu. Pojďme před modlitbou zpívat společně píseň z kancionálu se skupinkou.